Tak na tenhle už jsem se vysloveně těšil a předčil moje očekávání, protože to je opravdu nádhera. Samozřejmě číslovaný, tohle je dokonce 16 z 500. Ten už je samozřejmě prodaný, to je pro zákazníka, takže po 16 se neptejte. Vůbec si neumím, jako nemůžeme vybrat číslo nože. Takže nádherný to ocelový dřevo. Braunig neuvádí typ oceli, uvádí jenom high carbon, nějakou vysokou uhlíkovku. Ten nůž holí jako ďábel, je ostrý jako pes. Takže to nebude žádná podřadná ocel. Možná něco mezi Aus 6 a podobně. Těžko říct. Každopádně kvality oceli bych se nebál, že ten už opravdu, to už poznáte, že se dá vybrousit, to znamená, že to není žádný bláto. Krásný pouzdro. Opravdu důstojný, krásný nůž.